Takže jdem zase tou druhou šachtou. Doufám, že jsem to teď nespletla směr. Ne, asi tady maže. Budem doufat, že jo. Jop, doufat můžem. Bu, nikdo to není. Tam nejdu, tam jsou rozbité dveře. To jsou ty obrázky? Hej. Ne, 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 nic. Ne, Dobře, tak ne. Kam to lezu? Já chtěla jít těmi... Počkej. Jsem zmaten. Tady těmi dveřmi jsem chtěla jít, jo. To je ono. Tam někdo je. Ne? Já jsem tam někoho viděla. Ty vole, tak já mám buď halucinace, anebo tam fakt někdo byl a pak to zmizlo. Zapni to! Takhle se to nezapíná. Zapneš to? Ne? O kruci. Proč to nezapneš? Nesekat. Tak to nezapne. Prý ne. Dobře. Tady ne? Něco ne? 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 Tady to musí být někde. Musím vzít klíče. Na zemi klíče nejsou klíče, ne? No já si myslím, že tady jsou do prdele, to je inteligent. Tak teď asi zase zpátky, doufám, že to je ono. Já teď nevím kam má. Kde to bylo? Tady, jo, dobrý. Super. Proč čekám, kdo po mně půjde, ty vole. Jo, to je tamhle vlastně. Toto pěkně provokuje ta stěna. Vím, že to jsou ty klíče, ano. Jsou. No, konečně mi to prostě dalo s, jako cestu, umožnilo cestu skrz tady ty tmavé věci se dostat konečně ke světlu města. Potom, co jsem jakoby chytil dech, tak jsem se pustil do práce a hledal jsem pomoc. Jo, ze těch světel prostě na ulicích to se jako vznikaly stíny, strašlivé stíny, které byly prostě, jak bych to řekla, na hraně jeho jak to říct. Prostě asi periferní vidění měli možná na mysli. Každopádně tady píše, že ta jeho představivost je ho změní ty stíny v nějaké strašlivé blbiny. Rozsvít, prosím tě, jo. Tak. No more ducts or dusty rooms. Chlape. Si to možná trošičku zesílím, asi dělám chybu. Co on tady má napsané? Super, 10 minut chůze a jsem tam. Tady je nemocnice, to je lékárna asi spíš. Jasně. Jsem taky nemocnice, viď? Hele, tady by se taky dalo jít možná. Ne, ani baterku jste mi to nenechali, jo. Jasně, no, to nemá cenu tady vůbec to. Očučovat všechno. Ne, samozřejmě, že má. Ale
ale jako tak. Super. Ty vole. Ti do prdele. Ne, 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 ani omylem, ani hovno, pěš pryč. Takže jak ve Fíru, ty vole. Chlape. Nesmíš brát drogy, když chceš jít večer domů, chápeš to? Děti, neberte drogy, pak máte takovéhle blbé představy. All this trash is why the houses are so damn cheap around here. He? Dobře, ještě že tak. Tady jde jít. Výborně. Hned tam půjdeme jenom. Aha. Baterky! Amazing. Oh, opět to nepotřebujeme. Zatím. Dá se tam dostat? Teda. Co to čo je? Kdo nám odemkl? Dobře, vidím to na další safe, protože tohle je hrozný. What the fuck was that? Jakým směrem jsem šla? S tadyma jsem přišla, ne? Jo. Opět úžasný klavír, ty vole, ze Slendermana a z Cat Lady. V té Cat Lady mi teda sedělo víc. Mi to sedělo víc. Já jsem si myslela, že jsi taky nějaký parchant. Dobře, ale zatím se mi to líbí, protože po mně nic zatím nejde. Jo, jenom se zatím lekáme, jak idioti, ale... Co to bylo zase za zvuk? Přesně jsem říkala, že to je chyba, že si to dám víc na hlas. A... Jako bych to neříkala. No. Ahoj, mami, jsi doma? Jede vám televize? Hej, plýtváte energii, chápeš to? Hele. Ne. Proč nám to dalo zásobník, jestli to byl zásobník? Já nebudu střílet. Nebudu střílet. Nebudu střílet ani když je to na Source Engineu, ne. Ne. Nebudu. Ne. No, tady jde jít, tak počkej, ty jo, nedělej takové zvuky. Fajn, dobrý. Ověřeno. Zajímavá brána. Ne, ne, dobře. Exit. Co to tu je za bordel? Nic tady není. Co to jako mělo být za zvuk? Jestli teď po mně něco půjde, tak to vypnu. Ne. Ne, ne. Co to je? Wow, kde to jsme? Drž hubu. Drž hubu. Drž tam klapačku, ženská. Fajn, co nám toto píšou. Fajn, vypadá to, že potkáme další vzkaz, který nám bude psát něco ve smyslu, ať jdem domů. Chlape. OK, bože můj, s tadyma jsme tady vyšli. Tohle nic. Tohle taky nic. OK, půjdeme dál. I finally made it. Jo? Zvládnul jsi to? Tak jo. Když to říkáš.
Mně něco říká, že ne úplně. Tady bydlíš? Tady zbraně, výborně, máme zbraně. Úžasné. Počkej, musíš tam jít. Blbec. Počkej, a kde je ta zbraň, máš ju? Kde je ta tady je, no, se myslím. Běž domů, miláčku. Promluvíme si o tom? Mám takový pocit, že... Máme 14 nábojů, dobře. Mám takový blbý pocit. Nestřílej, debile. Já mám takový blbý pocit, že se do ničeho netrefím. Jop, to je ono přesně. Ne, tohle jsem nechtěla. Hledej něco zajímavého, ne? No. Ne, k ničemu ti to není. Dobře. Otevřeš to? Ne, to byly blbé dveře, já vím. Takže půjdeme dolů. Uhum. Tady nic není? Já se říkám. Počkej, co jsme tím... Kuš. Běž tam, ne, ježíš, ty jsi retardovaný. Nic proti retardovaným. Sípněte. Ty vole, co to je? Přebíto. Já jsem si vystřílela všechny náboje, to jsem zrovna nepotřebovala. Ty krávo. Jak si vyberu zbraň? Nevyberu, co? Ale pozitivní zpráva je, že máme hluk výstřelů. Ano. A záchod. A jaký to mělo smysl je tady, no je prostě je zabít, jako no. Můžu si vzít ten nůž od nich? Ne, nemůžeme si vzít nůž, to je logika. Dobrý, uklidníme se, jo. To chce lékárničku. Máme nějaký inventář, nemáme ani prd, co? Já potřebuji lékárničku, ty vole, umřu. Ale furt nemůžem utíkat, tyjo. Nebyla tu nikde lékárnička? Nebyla, co? OK, mám se jít zahrabat. Dostal jsem dopis od mé mrtvé matky. Nevím, co se to tady děje, ale... Měl bych ji poslouchat? Viděl jsi, co se stalo, když jsi poslouchal? Vybafli na tebe tihleti dva kreténi. Ještě furt jí chceš poslouchat? Určitě jo. Jseš maminčin mazánek, viď? Neblikat. No jo, jenže já teď do prdele prostě nemám ty náboje. Což je špatné, je to špatné. Že je dilema, jestli si to savenout nebo ne. Víš co, já si to savenu, ale na jinou pozici samozřejmě zase. A uvidíme teda, kam se až dostanem nebo nedostanem respektive. Ne, jsem mrtvá, no. Ty, foj. Fajn,
Naloudujem si to a já se na to vykašlu, tyjo. Radši si přebíj rovnou, jo? No jo, jenže my už teď nic nemáme, joj. Já chci, aby si vzal tu trubku. To je idiot. Trubku. Ne, takhle to nepůjde, já budu muset naloudovat dřív. A budeme muset šetřit ty náboje nějak, protože takhle to nepůjde. Teď nevím, kde se objevíme. Jo, tady. Otvor! Ne? Jo, počkej, my to prvně musíme vyhodit asi. Jo, jo, jo. Jsem na to zapomněla. Pšt! Fuj, to je hnus, tyjo. Umři, ne? Šmaria. A kde je to druhé divné věc? Bude tady. Ne? Tak jenom jedna teďka vyběhla po mně. Dobře. Dobře, dobře. Jo, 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 dobrý, dobrý. Co? Dobře. Jo, tímhle jsme se obvázali, super. Ne, já nechci. Já se omlouvám, že teď budu saveovat jako stekla, ale já tohle nedám bez saveu, ani omylem. Tady byl, co? Ne? Tak tady. Ne, to bylo dál, že? Tady to bylo. Znova safe. Já na tohle nemám nervy. Tady byl, ha? Oh! Táhni. Počkej, počkej, strejčku. Počkej, chlape. Fuj. Pěkná poloha. Tady teda i nejde. OK, já si to opět sejvnu, protože tohle je hrůza. No, vem si to, prosím tě. Dobře, moc nás to teda nevyléčí. Do prdele, jak z druhé strany. Jo, tady se dá jít, aha. Já nevím, jak teď změním tu zbraň, takže já se omlouvám, ale budu se muset podívat do nastavení. Jo, jasně, to budeme asi moc přepínat jedničkou, dvojkou. Jo, super. OK. Já pak odzkouším... jak fungují mílí zbraně. A nebo třeba taky nefungují. Ne, tam nic není. Jo, je to celé fakt. Fakt v pytli. Střece! Jak se tam proto... tam jsem z druhé strany nějak, ale to počkej, tak to chci jako, ale to moment. Jde to s tadyma někama? Nejde? Děláš si srandu? Hm.
Já to chci. Já to nebudu rozstřílávávat, protože potřebuju náboje. No, táhni s tím. Tipi, tipi, pipa, papu. Hajzl. Dobře, jde to, mílí, hej, tohle jsem nechtěla zrovna. A to víte, co já tohle balím teďka, takže snad z toho něco bude. Já vám děkuji za pozornost. Do čeho jsem se to do prdele pustila zase? Nějakou příšernou věc? Já tohle nechci. Bude to rozhodně po kratších dílech, protože stejně jako Cry of Fear, protože já na tohle nebudu mít prostě nervy. Každopádně já teda děkuji vám za pozornost a že jste se na to dívali, jestli jste se na to dívali a... Jestli to nebude mít lepší příběh než Cry of Fear, tak budu naštvaná. A jestli tady budou boss fighty, tak si to hodím. Tak jo. Hruza. Já teda děkuji za pozornost a mějte se. Čau.